A vy jste řekl větu: nikdy jsem nechtěl být HR. Je to tak, možná to zní zvláštně takhle na úvod, že takhle začínáme tímhletím tématem. Tak jsem poznal vlastně, že tohle je cesta, kterou já se chci ubírat a v té oblasti, ale to srdce mě vždycky stáhlo zpátky a vypadá to, že to takhle zůstane na pořád. Ale pro mě zásadní vždycky věci jsou nebát se, zkoušet věci, přemýšlet o tom, jako kdyby ta firma byla moje a snažit se to dělat s lidma, který přemýšlí velmi podobně. Krásný den všem posluchačům. Moje jméno je Barbora Korbelářová a vítám vás u podcastu HR Stories, největšího sdružení personalistů, People Management Forum a HR Forum. Sponzorem tohoto podcastu je společnost Up Benefity, specialista na firemní benefity a motivaci zaměstnanců. Více informací o jejich aktivitách najdete na stránkách up.cz, odkaz vám vložíme do popisku videa. A nyní bych ráda, milí posluchači, přivítala našeho dalšího hosta, Pavla Beneše. Pavel je Human Resources Director pro oblast EMEA ve společnosti Teleflex. Pavle, vítejte v podcastu HR Stories. Dobrý den a děkuji za pozvání do dnešního podcastu. Pavle, když jsme se spolu povídali, tak mě velmi zaujala vaše myšlenka o HR začátcích a vy jste řekl větu: nikdy jsem nechtěl být HR. Povězte nám o tom něco. Je to tak, možná to zní zvláštně takhle na úvod, že takhle začínáme tímhletím tématem, pokud se bavíme o oblasti HR. Je to tak, já jsem v podstatě, jenom když popíšu krátce svoji kariéru, já jsem vystudoval ekonomickou fakultu, pak jsem se rozhodl, že chci se dostat do oblasti techniky, začal jsem studovat strojírenskou fakultu a naskytla se mi příležitost dostat se do jedné mezinárodní firmy, která vyrábí automobily a začal jsem pracovat v oblasti technického vzdělávání. Takže to byl jakýsi mix mezi tou ekonomií, technikou a možná trošku HR. V podstatě po několika měsících práce v té firmě, možná několika letech, jsem si uvědomil, jak HR je v podstatě silná oblast, protože HR ovlivňuje strašně moc procesů ve firmě. Pokud se HR dělá tak, jak já si myslím, že by se mělo dělat. Pokud HR je skutečný partner, pokud je business partner pro vedení firmy, tak je to tým, který dokáže hýbat celou firmou. A v podstatě, proč to říkám? Ono se stačí podívat na takové ty základní procesy v rámci HR. Kdo nastavuje procesy a kdo nabírá lidi do firmy, personální oddělení. Kdo nastavuje systém odměňování, personální oddělení. Kdo vytváří podhoubí nebo jakousi strategii firemní kultury a tak dále a tak dále. A když se podíváte na tyto základní procesy ve firmě, tak v podstatě do všech procesů vstupuje HR a může je ovlivňovat. A to nejhezčí na tom všem je to, že v podstatě HR to nedělá samo. HR to dělá s celou firmou, takže to je ta krása, kterou já jsem objevil na oblasti personálního oddělení Human Resources, ať tomu říkáme jakkoliv. No a jak je to tedy s tím, že nikdy jste nechtěl být HR? No, je to, jak jsem říkal na začátek, je to o tom, že já jsem spíš technik srdcem, od jak živa, spíš člověk, který je zaměřený na jako ty tvrdší věci, než ty soft věci. A vlastně díky té zkušenosti, to, že jsem se pustil do oblasti, kterou já jsem neznal a chtěl jsem ji prozkoumat, tak jsem poznal vlastně, že tohle je cesta, kterou já se chci ubírat. A v té oblasti víceméně v současné době, letošní rok je to 20 let, co se věnuji téhleté oblasti a měl jsem jako různé myšlenky během té cesty, jestli se jako vydat jinou cestou, jestli odbočit, udělat odbočku s HR, ale to srdce mě vždycky stáhlo zpátky a vypadá to, že to takhle zůstane na pořád. Jaké to bylo začínat v oboru HR bez HR vzdělání? Úplně upřímně, bylo to mnohdy šlápnutí vedle těch chyb, které jsem udělal na začátku, aniž bych věděl vlastně, do čeho jdu, tak bylo mnoho. A to je možná ta věc, o které bych chtěl dneska mluvit. Co my můžeme udělat jako společnost, jako firmy, jako zástupci zaměstnavatelů pro to,
aby HR v České republice mělo lepší a lepší reputaci a pomáhalo podporovat ekonomiku, rozvoj firem a směřovat ty firmy směrem tak, jako to je třeba v západní Evropě nebo v jiných státech. Já mimo to, že pracuji 20 let v HR, tak se snažím i věnovat oblasti HR v oblasti podpory vzdělávání, podpory rozvoje HR personalistů. Jsem i v představenstvu HR Fora, což je organizace, která vlastně organizuje dnešní podcast. A snažíme se vytvořit nějaký ucelený systém právě proto, aby HRisti od samého začátku měli jakýsi respekt. A ono to není jednoduché, protože ve spoustě firem HR je jako na druhé, třetí, někdy na čtvrté koleji. A aby měli respekt a aby byli vnímaní jako partner pro řízení firmy, aby to nebylo jenom o řediteli a o finančním řediteli a možná nějakým technickým řediteli, pokud se bavíme třeba o výrobních firmách. Čím myslíte, že by HRi mohli posílit ten svůj respekt ve firmách? Protože já tohle cítění mám taky, jak říkáte, že jsou až někde druzí, třetí, čtvrtí. A co vlastně my HR můžeme udělat pro to, abychom byli respektovanější? Já myslím, že v prvé fázi je to ta znalost. Ta znalost těch HR procesů, znalost toho know-how, čím člověk, HRista nebo běžný zaměstnanec může přispět firmě, aby fungovala efektivněji, lépe, rychleji, levněji a můžeme si říkat spoustu dalších přívlastků. To je jako ta základní část, to je to vzdělání, to je to know-how, které ten člověk by měl být. A všechno tohle by se mělo dělat s tím, že každá z firem, nebo 99,9% firem, se snaží tvořit nějakou přidanou hodnotu, nějaký zisk. Všechny tyhle ty hodnoty, nebo ty principy, o kterých jsem mluvil na začátku, by měly mít vždycky přemýšlet o tom, jaký to má dopad do toho fungování firmy a co to firmě přinese, co jí to dá. A vždycky to nemusí být číslo. Může to být spokojení lidé, může to být kultura, může to být zájem kandidátů o práci v té firmě, cokoliv. Zájem zákazníků o produkty té firmy. A to je to strašně důležité, propojit ten teoretický svět HR, to know-how, s tím praktickým výsledkem v rámci firmy. Ve spoustě firm se to HR dělá tak, aby jako to bylo hezký a proto jsou HRisti možná někdy vnímaní jako takový misionáři, kteří jenom mluví o hezkých věcech, ale nepřemýšlí o tom faktickém dopadu do biznisu, co to prakticky znamená. Takže já říkám vždycky, každý dobrý personalista by měl znát základní pozměny z biznisu. To znamená, pokud neví ve výrobní firmě personalista, co je produktivita práce, nebo neví, co je výsledovka firmy, tak tu práci nikdy nemůže dělat dobře, protože nechápe ty souvislosti. Takže je to o propojenosti a je to o ucelenosti vzdělání. A nejde studovat HR obor jako samostatný, izolovaný, musí to být součástí nějakého širší skupiny, která vlastně ukáže těm lidem tu cestu, jak vlastně se naučit to vůbec, co HR je a jak to propojit s biznesem a jaký to má dopady do toho vlastního fungování firmy. I o tomhle propojení jsou vaše programy a HR Profesionál a HR Manažer, které People Management Forum nabízí? Určitě. People Management Forum nebo HR Forum, PMF Institut, to jsou všechno instituce, které jsou vlastně pod jednou hlavičkou. My se snažíme do těch kurzů, do těch modulů jednotlivých právě přinášet ty odborníky z těch jednotlivých oblastí. Ty kurzy neškolí nikdo nějaký teoretik z univerzity nebo ze školy. A to teď nemyslím vůbec hanlivě, to teď spíš myslím, že se snažíme do těch kurzů dát tu praktickou zkušenost pro ty lidi, kteří už ve většině případů nějaký know-how HR mají. A to si myslím, že je strašně důležitý a to je ta přidaná hodnota a vidím to jako rozdíl oproti třeba ostatním kurzům, kde je to hodně o teorii a ta teorie víceméně není to ta hlavní hodnota. Ta hodnota je ta přidaná hodnota, co s tím, jak to já můžu implementovat do praxe, co s tím já můžu udělat, jak se do toho pustit. A jedna důležitá strašně věc u kohokoliv, u těch mladých lidí, u HRistů, u všech, co začínají svoji kariéru, je prostě začít a nebát se. Jít do toho, ty věci se naučit, ať teoreticky, nebo trošku prakticky, nebo více prakticky, a ono to nějakým způsobem půjde. Takže to je pro mě vždycky strašně důležité, když mluvím s někým a snažím se ho namotivovat, aby se do něčeho nového pustil, věcí se nebát a prostě je zkusit. A když člověk má zájem, vůli, chuť, a ten zájem je skutečný, že přemýšlí tak, jako by ta firma byla jeho, tak ve většině případů to dopadne dobře.
ten zájem a chuť to zkusit, i když člověk udělá chybu. Je to vlastně cítit z toho vašeho příběhu. I takhle jste to měl vy před těmi 20 lety, nebo kde jste získal vlastně před těmi 20 lety to know-how opravdu toho HR? Já jsem v podstatě jako o personalistice nevěděl vůbec nic. Já jsem byl schopen nakreslit výrobek v CADu. To jsem byl schopen. Byl jsem schopen udělat daňové přiznání a o HR jsem nevěděl nic. Takže bylo to právě o tom, že jsem postupně díky té mojí první zkušenosti pochopil, co vlastně HR je, nebo snažil jsem se pochopit. Měl jsem tu možná to štěstí, že jsem pracoval v velké mezinárodní firmě, kde HR mělo silnou pozici. To možná je jako hodně velký pozitivum, který já jsem zažil na začátku, tu moji první zkušenost, že mě neodradili, ale naopak mě přitáhlo HR. A tím postupným zkoušením a tou podporou, kterou jsem měl i od svých šéfů, kolegů, tak jsem se možná do HR zamiloval, když to takto řeknu. To zní úplně jak romantický příběh, vy a HR. Ale co když někdo takovouhle podporu nemá? Co když právě je ve firmě, kde je na tom 2., 3., 4. místě? Tak jak si to jako vybudovat i bez toho HR vzdělání? Těžká otázka těžká otázka a těžko realizovat. Víte, jedna ze zkušeností, kterou já mám a kterou možná bych rád předal všem lidem kolem sebe, je, s kým to děláte. Já jsem udělal spoustu chyb, že jsem se snažil třeba spolupracovat s lidmi, nebo jsem na tu vlastní cestu přitáhnul lidi, nebo jsem se spojil s lidmi, kteří v podstatě v tu chvíli mě nepomohli, nebo mi nechtěli pomoct a tak dále. A je strašně důležitý, pokud se obklopíte lidma nebo vtáhnete do svých týmů, snažíte se pomáhat lidem, kteří skutečně tu pomoc chtějí. A to je strašně důležitý pro to, abyste mohli být úspěšní. To znamená, ten tým, a teď nemyslím tým, jako že vy jste šéf a máte nějaký svůj tým, ale ten tým kolem vás, to prostředí v té firmě, to je to, co vytváří potom ten skutečný příběh a tu skutečnou hodnotu. Takže těžká otázka, ještě těžší na to odpovědět a ještě těžší někomu poradit. Já bych řekl, že se to musí zažít a musí si to člověk oskoušet, protože každý z nás je trošku jiný, každému vyhovuje něco jiného, ale pro mě zásadní vždycky věci jsou nebát se, zkoušet věci, přemýšlet o tom, jako kdyby ta firma byla moje a snažit se to dělat s lidma, který přemýšlí velmi podobně. Už po několikáté tohle zmiňujete. Snažit se přemýšlet, jako kdyby ta firma byla vaše, jako kdybyste byl vlastník. A vy jste se mi svěřil, když jsme se spolu povídali, že rozdělujete zaměstnance na 3 typy. Chcete se s námi o to podělit? To nejsou jenom zaměstnanci, to jsou spíš 4 skupiny. A já vždycky si říkám, a když s někým mluvím a dívám se jako na profil lidí, kteří například do firmy nabíráme nebo s kterými se snažíme pracovat v rámci firmy v různých programech rozvoje talentu, tak jim vždycky říkám, musíte si rozmyslet, co chcete a kde chcete být. První skupina jsou podnikatele a to je tu skupinu, kterou vy jste v podstatě nezmiňovala a tyhle lidé si prostě založí nějaký svůj biznis, berou riziko, možná z toho mají buď velké nebo malé ty pozitivní stránky, které jsou s tím spojené. A pak je ta firma, o čem vy mluvíte. Já říkám, buď v té firmě pak máte zaměstnance podnikatele, zaměstnance, který nějakým způsobem vyčkávají, co se bude dít, a pak máte zaměstnance pasažéry. A vždycky říkám, pokud chcete být pasažér a chcete se jenom vést a chcete čekat na to, kdo vám co dá, poskytne, vymyslí, tak nepočítejte s tím, že v té firmě někam porostete. Na druhou stranu říkám všem těm lidem, kteří chtějí a mají zájem se někam posouvat, tak jim říkám, vůbec nepřemýšlejte o vaší kariéře. Snažte se dělat věci nejlépe, jak můžete. A ta kariéra a ten posun v rámci firmy přijde úplně sám, protože ty lidé, kteří jsou kolem vás, tak ve většině případů u vás uvidí jako člověka, který se snaží tu firmu někam posouvat. No a ten střed, tak tam je to někdy tak, nebo někdy tak. Záleží kam ten vítr trošku foukne a kdo se spíš přikloní k té skupině. A pokud firma má zaměstnance podnikatele, když je takhle nazvu tu skupinu, tak to je to nejcennější, co vlastně může mít v té firmě, protože tam je ta invence, inovativnost, zájem, chuť, boření bariér a další věci, které vlastně tu firmu dál posouvají. Jsou to ti takzvaní srdcaři? Srdcaři, no. Jeden z mých kolegů když jsem byl úplně na začátku kariéry, tak mi říkal, že každý HR člověk by měl mít
warm heart a cool head. A to je trošku taková, jako kdyby pro mě takový jako obrázek toho skutečného člověka, který přemýšlí o tom, co ve firmě by se mělo dělat v oblasti HR. A to warm heart vždycky myslet na ty lidi a přemýšlet o tom, jaké ty business rozhodnutí můžou mít, ale přemýšlet i o tom s chladnou hlavou, že když budeme na jednu nebo na druhou stranu moc přikloněni, tak to nikdy nebude dobře. Takže dělat i ty rozhodnutí racionálně, pragmaticky, ale s tím srdcem vůči těm lidem, kteří ve finále tvoří tu hodnotu v té firmě. Napadá mě český překlad srdce na dlani a selský rozum. Něco takového. Něco takového. Aha. Když jsme si povídali o vaší kariéře v koncernu, jestli je to správně TPCA, kde jste byl 14 let, tak bylo to právě to, že jste byl ten zaměstnanec, podnikatel. Co vám otevřelo cestu do Belgie? Pravděpodobně ano. To je spíš možná otázka na lidi, kteří ve finále to rozhodnutí učinili nebo dali mi tu příležitost. Byla to jako obrovská výzva, obrovská zkušenost, kterou já jsem zažil. Ne úplně každému se to podaří, kdy firma vyšla někoho na 2-3 roky do zahraničí. A byla to velká obava pro mě osobně, protože přijet do cizího prostředí, přijet prostě do budovy, kde je 3,5 tisíce úředníků, přes 40 národností, bez týmu, z východní Evropy do západní Evropy. Tohle všechno je několik jako výzev, který člověk musel jako překlenout. A osobně mi to dalo strašně moc v tom, že člověk se dívá od té doby na ten život trošku jinak. A to, co jsem říkal na začátku, že by se mělo zkusit všechno, tak tohle byl krásný důkaz toho, že když člověk se nebojí těch výzev, i když byly těžký a byly složitý a měl jsem těžké chvíle a nebylo mi dobře a musel jsem zvládnout něco, co jsem si myslel, že nikdy nezvládnu, tak člověka strašně posunulo a nastartovalo ho vlastně do toho budoucího přemýšlení. A ne to, že by si myslel, že teď dokáže úplně všechno v životě, ale spíš jak se na ty věci dívá a jak k ním přistupuje a jak se snaží je řešit do budoucna. Co tím myslíte konkrétně, jak se na věci dívá, jak k ním přistupuje? Co vám to dalo? Co byla možná ta výzev? Říkal jste, že jich tam bylo mnoho. Těžko vybrat jednu z nich, ale já bych řekl, že obecně asi možná úplně nejzásadnější změna, kterou člověk zaznamená, když přijde do cizí země, tak v podstatě ztratí komplet ten svůj sociální kontakt, který v té zemi má, s kamarádama, s rodinou, s kýmkoliv kolem sebe. A je tam na to sám. A vy teď musíte jako řešit ty nové věci v té práci a nové věci v tom soukromém životě. A tohle, když se jako zkombinuje a nakumuluje někdy dohromady, tak proto spoustu těch lidí třeba, pár lidí, který já vím, který měli podobnou příležitost, taky nezvládli právě proto, že nedokázali zkombinovat tyhle ty dvě věci dohromady. A je potřeba si najít prostě cestu, která vás potom vrátí zpátky na to, abyste byla schopna se v práci soustředit na práci a v tom soukromém životě na tu soukromou část a začít si tvořit i tu sociální síť v rámci té, a teď nemyslím sociální síť ve smyslu Facebooku a LinkedInu, ale spíš myslím vztahy s lidma, napojení a nějakou skupinu známých kamarádů, který si potom, na který se můžete spolehnout i v té nové zemi. Což je strašně složitý, když si představíte i Belgii a Brusel jako zemi, kde v podstatě není majorita a je tam spoustu jako národností a každá ta národnost má samozřejmě svoje charakteristiky, takže to vůbec není o jazyku, to je spíš o tom myšlení těch lidí a o tom přemýšlení vlastně, jak vůbec vnímají ty lidi kolem sebe a co je pro ně důležité. Jak se vám to podařilo vytvořit si tu novou sociální bublinu v zemi cizí? Asi, jak bych řekl, Brusel, a to je velká výhoda, možná zase na druhou stranu Bruselu, je tam relativně silná česká komunita. A i vlastně české zastoupení v zahraničí tam pořádá spoustu jako akcí, ať jsou to Czech Street Party, ať jsou to různé oslavy našich svátků, které máme, ať od Mikuláše až přes Vánoce a Velikonoce. A díky tomu vlastně já se dokázal napojit na českou komunitu a pak třeba i potom na tu zahraniční a poznali jsme, samozřejmě i v zaměstnání poznáte ty lidi víc a víc. Dokážete se i napojit na ty lokální lidi a dokážete začít
chápat vlastně jejich přemýšlení a dokážete se s nimi nějakým způsobem naladit a fungovat i v tom nepracovním životě. A jak byl složený váš tým, který jste vedl v Bruselu? Ten tým on vlastně nebyl. Já, když jsem tam přijel, tak jsem byl sám a to byla největší legrace, když jsem tam přijel a teď můj jako šéf mi říká, tak tady je to naše patro a tady je ten náš tým jako HR a tady bude ta tvoje část HR a já říkám, a kde jsou? A on říká, no nejsou, tak ty musíme teďka najít. Takže já měl nakonec, když jsem odjížděl po těch 3 letech, tak jsem ten tým vytvořil. Měl jsem v týmu 8 lidí a v podstatě teď úplně nevím, jestli 7 nebo 8 národností v tom týmu. Přes Maďarsko, do Francie a končili jsme někde v Jihoafrické republice. Takže to bylo typický, asi nejenom pro mě v tom oddělení, ale to bylo typické pro těch 40 národností, které v tom domě, kde bylo zhruba 3,5 tisíce zaměstnanců, pracovalo. A určitě to pomohlo. Určitě to pomohlo, že tam nebyla žádná jako majorita lidí z nějaké komunity, která patří nebo pochází z jedné země. Zajímavá zkušenost. Mě teď úplně napadá, jestli si vybavíte nějakou bizární situaci, která se vám stala v kombinaci 8 lidí, 8 národností. Úplně ne, teď v tuhletu chvíli. Nenapadá mě nic v tuhletu chvíli. A něco naopak, co byste oslavil? Co bych oslavil? Z téhle spolupráce. Já bych asi oslavil nejvíc to, že ten tým fungoval jako tým. A to je vždycky pro mě strašně důležitý. Podařilo se to mě i v současné firmě, kde pracuju, kde pokud tým funguje jako tým, kde ty lidi skutečně si pomáhají a není to taková ta virtuální pomoc, jako že se smějí a pak až se zavřou dveře, tak začne ta reálná diskuze, ale je to taková ta upřímnost, to napojení těch lidí na sebe, že chápou, co ten druhý potřebuje, co je pro něj důležitý, co není důležitý a snaží se tu oblast společně někam posouvat. A to je úplně jako jiný svět, pokud jste v takovém týmu, anebo nejste v takovém týmu. Takže zase srdce na dlani. Srdce na dlani. Asi tak. To jsme se pomalinku dostali k současnému zaměstnavateli vašemu, což je taky velmi zajímavé, minimálně z pohledu čísel, co jste mi pověděl. Můžete to shrnout, o jak velkou společnost se jedná a co máte na starosti? Já teď pracuji ve firmě Teleflex, což je mezinárodní americká, nebo respektive firma, která má sídlo v Americe. Je to medical firma, která vyrábí medical device zařízení. To znamená, hlavně to naše portfolio v České republice je zaměřeno na kardiovaskulární systém, to znamená katetry a podobné věci, kanily, jehly, stenty a všechny tyhle ty věci vyrábíme v České republice. Celosvětově máme zhruba kolem 16 000 zaměstnanců a vyrábíme kolem 23 000 produktů v oblasti medical device, od urologických programů přes respiratory business, vaskular business, anestezie, intenzivní medicína a další věci. Spoustu produktů třeba pro armádu, které pomáhají zachraňovat životy v bohužel situacích, které se tady kolem nás teď dějí a jsou potřeba pro to, aby ty lidi co nejméně trpěli v těch situacích, které se dějí. Takže to je strašně jako zajímavá zkušenost, protože já jsem začínal v automotive sektoru, kde pak jsem pracoval ve food industry, kde oba dva ty sektory byly zajímavý, ale vždycky si z toho dělám trošku legraci, že se vybouřete v autě, tak to může dopadnout špatně a může to skončit smrtí. Food industry, já jsem pracoval ve food industry, který vyráběl cukrovinky nebo respektive tyhle produkty, takže to úplně není zdravý jako pro úplně není jako fajn z tohoto pohledu. A teď v medical businessu, takže konečně jsem se dostal někam, kde vlastně to, co jsem způsobil za těch 10 let nebo 15 let předtím, tak teď se můžu nějakým způsobem ještě vrátit společnosti a vyrábíme něco, co dává smysl a pomáhá zachraňovat lidské životy anebo zlepšovat zdraví lidem. Napravujete škody. No, dá se to tak říct. Napravujeme škody. Doufám, že jsem jich moc nezpůsobil v HR. Věřím, že ne. A co to znamená zkrátka EMEA? Pro jaký region? Jaký region máte na starosti? Je to v podstatě Evropa, je to část vlastně Česká republika, Německo, to je ta stěžejní část.
kde v podstatě máme výrobní závody a já mám na starosti tu část výrobní plus vlastně naši commercial organizaci v rámci České republiky a Slovenska. Takže to je ta skupina, o kterou já se starám a snažím se nějakým způsobem podporovat biznis, který tady děláme z pohledu HR. Kolik zaměstnanců to čítá? Celkově cca 2000, možná malinko víc, přes 2000, včetně commercial týmu, takže řekněme 2100 zhruba, pokud sečteme všechno dohromady a budeme počítat jak tu část v České republice, tak mimo ní, tak plus commercial tým. A jaké projekty máte teď před sebou? Těch je spoustu. My se snažíme ve firmě, my jsme udělali obrovskou změnu ve firmě, nebo snažíme se o ní udělat. My jsme prošli nějakou transformací, teď budu mít hlavně o té hlavní části, a to je Česká republika, výrobní závody, kde zhruba je 1500 zaměstnanců. Jsme v podstatě za posledních 5 let transformovali ty české závody, že patříme do skupiny strategických závodů, do 6 strategických závodů celkem z 16 celosvětových. A podařilo se nám v rámci vlastně skupiny vytvořit to, že jsme získali obrovskou důvěru korporace. Začalo se v České republice v našich závodech spoustu věcí pilotovat, ať je to zavádění nových systémů, ať je to zkoušení nových technologií. A to dává strašně moc jako kdyby energie do těch lidí, protože vidí tu důvěru a vidí tu svobodu, kterou tím vlastně jako ta firma získává. To znamená, pokud máte výsledky, získáváte důvěru a ta důvěra je většinou spojena s nějakou svobodou, která umožňuje tu seberealizaci těch lidí a naplňování. Máme spoustu lidí zaměstnaných v rámci České republiky, které pracují pro centrálu, evropskou máme v Irsku a světovou centrálu máme v Americe. Takže i to je jakýsi rozměr té firmy, že Česká republika získává důvěru a věci třeba, které dělali dřív Američani, tak teď dělají Češi a dělají je v našich závodech. Takže to je jako jedna oblast, kde my chceme jako firma se posouvat dál. A to je ta přidaná hodnota, kterou se snažíme tvořit. Nejenom vyrábět na nějakých jako standardizovaných strojích a standardních postupech, ale tvořit tu hodnotu té firmy, že to know-how, které tady je. No a pak, když budu mluvit o oblasti HR, tak oblast HR a obecně té kultury ve firmě je něco, co strašně moc ovlivňuje potom právě tu důvěru a ten výstup z té firmy, respekt a tak dále. A snažíme se, ať je to oblast odměňování, ať je to firma, ať je to oblast komunikace, ať je to vůbec profilování firmy mimo naše, my to říkáme 4 stěny, to znamená, je to i externí komunikace, oblast sociálních médií, brandu jako takového. Snažíme se digitalizovat, co jde, snažíme se zaměstnancům zkomfortnit tu situaci tak, aby pro ně ten život v té firmě byl co nejjednodušší a naučit je ty věci, pokud jsou tam nějaké obavy, a i ty obavy samozřejmě vznikají u třeba starších ročníků, ale zatím se nám to daří a začínáme vidět výsledky tady z téhleté práce. To zní úžasně a je cítit pořád ta vaše vášeň pro to HR. Co vás motivuje i po těch 20 letech jít dál, vymýšlet nové věci? Pro mě osobně vždycky vidět tu změnu, tu přidanou hodnotu, to něco, co jako vás čeká, až to vlastně dokončíte. To znamená, a nejvíc mě jako naštve, když to řeknu takhle, a naštve zároveň motivuje, když něco nejde. A to je takový můj jako vnitřní motivátor, že když něco nejde, tak mě to možná, když mi někdo řekne, že něco nejde, anebo že mi dá nějakou zpětnou vazbu ve smyslu negativní, tak je to možná pro mě pozitivnější věc a jakýsi hybatel dál, aby jsme to dokázali změnit, aby jsme to dokázali vylepšit. Takže to je jedna věc, která mě určitě dodává energii. Druhá věc, co mě dodává energii, vůbec ten biznis, který děláme. To znamená, když potom vidíte i ty příběhy těch lidí, kteří říkají, měl jsem ten a ten problém a díky vašim výrobkům jste mi v podstatě zachránili život. A máme i příběhy u nás přímo ve firmě v České republice, kdy rodinní příslušníci, kamarádi našich zaměstnanců viděli název našeho výrobku a říkali díky vašemu výrobku já po třeba autonehodě nebo po jakékoliv nepříjemné záležitosti jsem
jsem přežil a jsem tady a děkuju za to. Děkuji nám doktoři, že některý z našich výrobků jsou pro ně natolik příjemný, že jim tu práci výrazně ulehčují a to je strašně důležitý, protože ty výrobky se většinou nepoužívají, že máte čas a chuť, jako si třeba koupit dobrou láhev vína. Ty výrobky se používají vždycky v krizových situacích a většinou je málo času. Takže musí být prostě všechno 100% a musí to fungovat tak, jak si ten doktor myslí, že to fungovat bude. Takže to je taky strašně důležitý. A když vidíte potom tu zpětnou vazbu, že to tak je, a navíc je to ještě pro ně jako příjemný používat, že to není složitý používat, je to jednoduchý, tak to je to, co mě motivuje. No a poslední věc, co bych zmínil, asi 3 hlavní, je tým, v kterým pracuju. Ať je to tým vedení firmy, managementu, v kterém jsem součástí vedení, anebo ať je to můj ten bezprostřední tým v rámci HR. A já říkám svým kolegyním, že nevím, jak to je a třeba to bude jinak, až třeba budu pracovat v nějaké jiné firmě, ale zatím ten tým je nejlepší tým, v kterým já jsem doposud pracoval. Krásný. A je to právě kvůli těm věcem, o kterých jsem mluvil před chvílí. A to je ta propojenost toho týmu a ta vzájemná symbioza. Pavle, na závěr bych se vás chtěla zeptat, jestli máte nějaký vzkaz nebo nějakou radu pro mladou generaci HRistů, kteří se můžou učit, inspirovat od úspěšných lídrů, jako jste vy. Jakou byste jim poskytl radu do života nebo do kariéry? No to možná není úplně HR rada, nebo rada pro HRisty. Já bych to spíš řekl pro všechny lidi, kteří přemýšlí, že chtějí něčeho dosáhnout a chtějí se někam posouvat a nechtějí být v té skupině těch pasažérů, když to řeknu takhle. Protože být pasažér je jednoduchý. Nasednete do autobusu a jedete. Ale pokud chcete být v té prostřední skupině a ideálně v té skupině nalevo, a to je přemýšlet jako majitel té firmy, tak první věc je mít skutečný zájem o věci. To je strašně důležitý pro to, abyste získala nějaký vnitřní motiv a někam vás to posouvalo. Takže to je první věc a to je ten zájem a skutečně se snažit přemýšlet o tom, jak já můžu být lepší, jak věci můžu posouvat, co bych mohl ještě najít a co bych mohl vylepšit, abych pomohl. Druhá věc je nebát se nových věcí. Mnohdy je to překážka pro spoustu lidí, že si říkají, tohle prostě nezvládnu. Ale pokud to neskusíte, tak nikdy nebudete vědět. A to, že to zvládnete na 20%, je pořád lepší, než že to neskusíte a bude tam 0. Takže i 5, i 10% je pořád víc než 0. A já věřím, že každý dokáže aspoň těch 5 nebo 10% udělat. Někdo dokáže udělat 100, někdo 90, ale když uděláte 5, je to furt lepší než 0. Takže to je druhá věc. A poslední je dělat to s láskou, srdcem a snažit se být v symbioze s ostatníma a snažit se ty věci nedělat, protože vy si myslíte jenom, že to je ta správná cesta, ale snažit se mluvit s lidma, obklopit se lidma, kteří vám pomáhají ty věci dělat a poslouchat. Protože poslouchání je věc, která je strašně důležitá, oblast strašně důležitá proto, abyste, i když máte zájem a chuť a nebojíte se, tak abyste prostě nejela úplně na druhou stranu a všichni kolem vás jedou místo doprava, tak doleva. Takže poslouchat a snažit se získávat zpětnou vazbu na svoji práci, nebrat si vůbec osobně, brát si tak, jak vám to ty lidi říkají a věřit tomu, že to neříkají, aby vám ublížili. Ale říkají vám to proto, aby vám pomohli a snaží se vám pomoct v tom nasměrování, že jejich potřeba je trošku jiná, než vy si myslíte a doručujte jim. A oba dva to myslíte dobře. Ale ve finále, pokud vy budete něco dělat a nikdo to od vás nebude chtít a bude to perfektní, tak ve finále ta přidaná hodnota je k ničemu. Pavle, moc vám děkuju za vaše nasdílení úspěšného příběhu vaší pozice Human Resource Directora. A přeju vám hodně úspěchů i do další cesty. A s vámi, milí posluchači, se pro dnešek loučím. A co bychom si z toho vzali? Mějme srdce na dlani, poslouchejme se. Budu se těšit, že se budeme poslouchat i při příštím podcastu a odkazy na certifikované kurzy HR Profesionál a HR Manažer vám vložíme do popisku. Najdete na adrese www.hrforum.cz. Moc děkuji za pozvání. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou.